Ahoj děti, jsme na straně 6, která je nadepsaná A6 a tuto stranu zakončíme pátým cvičením. Jen tak zběžně prohlížím páté cvičení a porovnávám ho se třetím cvičením, to vypadá vlastně skoro stejně. Takže pokud si pořádně přečtete zadání, pochopíte ho, tak se schopni toto cvičení vypracovat samostatně. Takže prosím, přerušte video, vyřešte. A za chvíli se sejdeme a porovnáme si svá řešení. Tak, máte hotovo. Podíváme se na to zadání. Spočítej, nakresli a napiš. Tak, počítat. To jste měli tady příklady v rámečcích, takže první byl. Červený rámeček, vypočítali jste, že 2 plus 3 rovná se 5. No a měli jste nakreslit, ano, tady už je červenou čáru, tam, kde se na číselné ose pětka nachází, a potom napsat ten výsledek. Tak jdeme pokračovat dál. Modrý rámeček, výsledek 10 minus. 9 rovná se 1, takže kde na číselné ose se nachází jednička? No, jednička se nachází i hned za nulou. Tady mě pomůže, nebo vám pomohl, ten rámeček. Napíšu jedničku a nad něj udělám takhle tu modrou čárku. Pokračuji dál. Zelený rámeček. 4 plus 10 rovná se. Uh -huh. 14. Kde pak budeme hledat 14 na číselné ose? I hned před 15. Takže využijí, využijí tady ten rámeček a zapíšu, kde se nachází číslo 14 na číselné ose. Tak a já to dodělám celé. Žlutý výsledek 11. No, takže tady a Potom zapíšu číslo, není to moc vidět, je to žlutá. Potom hnědá, výsledek 12, i hned za jedenáctkou, takže tady. A 0 plus 3, rovná se 3, jo. Takže já si to odpočítám tady podle těch rámečků 1, 2, 3 a takhle a takhle. No a teď to celé porovnáme s řešením. No tady to je trošku hodně velké, tak já si to trošku zmenším. 1, 3, 5, ano, máme to tak. 11, 12. 14, 15. Tady ta jedenáctka je daleko lépe vidět. Tady to nepsali pastelkami, ale tuškou. To jste si mohli možná vybrat. Příště si vyberte pastelku nebo tušku. Takže tohleto docela zajímavé cvičení na orientaci na číselné ose máme úspěšně za sebou.